Typy lidí na FaceTimeu. Ten, co furt něco žere. Jo, takže holky, já jsem si koupila tady takovýhle krém. Je megálně hydratační, strašně ho zbožňuju. Maruna, co zase žereš? Ty jsi prostě nenažranec. A co, že jsem nenažranec? Já mám prostě hlad. Ten, co si ze vším musí prostě hrát. To je mega. Pojď, co si myslíš, že děláš? Ty si hraješ s nějakým slizem? Fuj. Kámo, ty už chodíš na střední a hraješ si s Moukou a Herkulesem? Ty jsi divná. Ten, co je megálně cringe. Skibidi toilet, skibidi toilet. Hej Baru. No. Budeš moje baka? Co? Hej Áňo, budeš moje alfa. Ta, co si myslí o sobě, že je úplná královna a všichni musí poslouchat. Hele holky, já se tak těším, až mě někdo pozve do toho, no prostě toho, holčičky, teď nevím, jak se to jmenuje. Myslíš na ples? Jo, děkuji, že jsi mi to připomněla, jo. Já zapomínám, promiň. Ale mimochodem, holčičky, já si beru tady tyhle strašně megálně hezký šaty. Jsou úplně megálně hezký a megálně mi sluší. Takže jako, jo. No ty jsou ale hezký, takže si je nebereš, dáváš je mně. Ne, proč? Jestli mi je nedáš, tak já tě normálně vykopnu z z naší třídní skupiny, jako. Vlastně my jsme přemýšleli, celá naše třída, přemýšleli jsme o tom, že vykopneme tebe z naší skupiny. Cože to nemůžete, ale u koho teda přespáváme? U mě, že jo? Ne, my budeme přespávat u nás, víš? No to teda budete spát u mě a basta. Ten, co dělá furt nějaký TikTok tanečky a takhle. Co? Co bych dělal? Ne, já nedělám žádný TikTok tanečky. To je jenom... Já se jenom protahuju. Tak tohle bylo pro dnešek všechno. Tak čauky.